Dobrý den, ahoj. Posloucháte podcast Národního divadla Moravskosleského. Od mikrofonu vás zdraví Vítro Leček. Tento díl je plný výročí. Tohle je 50. díl našeho podcastu. Uplynulo 200 let od narození Bedřicha Smetany a 140 let od jeho úmrtí. A přímo přede mnou sedí ředitel Národního divadla Moravskosleského, pan Jiří Nekvasil. Dobrý večer, pane řediteli. Dobrý den. <laughs> dobrý den. Tku, dobrý den. <laughs> Pane řediteli, Ostravská opera uvedla celý cyklus před 100 lety, v roce 1924, potom v roce 1956 a naposledy před 30 lety v roce 1984. To je 40 let. To je 40 let, ano. A od té doby, od toho 84. roku, se žádný operní dům na světě ani u nás o tento cyklus nepokusil. Jak velká je to prestiž pro NDM? nevím, jestli prestiž, ale doufám, že prestiž ano, ale jako ta hlavní výzva je to, za prvé již to zmíněné dvousté výročí narození Bedřicha Smetany, vlastně připomenu si toho, že Bedřich Smetana je bez diskuze zakladatelem moderní české hudby a že zanechal za sebou operní dílo, které čítá osm dokončených oper a má tu vlastnost oproti třeba jiným skladatelům i českým, že ty opery jsou vlastně zralá díla od první opery, od jeho prvotiny mm. Braniboři Čechách. Jsou to prostě zralá díla. A to, co je na tom zajímavé a vlastně důležité na to vnímání, že ty opery nejsou vůbec stejné. Ono je to osm oper, ale každá je vlastně je jiná. úplně jiný koncept. Je jiná, jiná dramaturgicky, je to vyloženě koncepční práce. Já mám na to takovou svou teorii, jako kdyby on stavěl základy a ukazoval těm, co budou na něj navazovat, kudy se dá vejít, nebo kudy, kudy on zkouší vejít, jaké možnosti mm -hmm. vlastně česká témata, protože ve všechny ty dokončená díla jsou vlastně, ty náměty jsou z Čech. Vlastně poslední operu, kterou začal komponovat ne, na české prostředí, ale na zpracovaného Williama Shakespearea, tak tam je, zůstalo asi 20 minut, je viola podle Večeru tří králového. Mm -hmm. Takže těch osm oper se vztahuje k vždycky k českému prostředí. Českému národu. Buď mm -hmm. k historii, nebo k legendě, nebo k nějaké, jako vychází z nějaké fantazie, nebo vlastně k současnosti, nebo nedávné současnosti. Mm -hmm. Kdy se tento cyklus začal připravovat? On je to vlastně koncept, který ten první nápad, nebo to první rozhodnutí, Vlastně v roce 2014, když Takže před jsme deseti před deseti lety. lety, je to vlastně taková desetiletá koncepční práce, když jsme připravovali novou inscenaci Čertovy stěny jsme Smetany ještě s tehdejší hudebním ředitelem, dirigentem Robertem Mindrou. A to jsme si řekli, že by to vlastně byla výzva, protože. Hmm. Nás vlastně ta práce strašně zajímala, my ten titul máme o dva rádi, proto jsme si řekli, že ho tady určitě uvedeme společně, to je jedna věc. A druhá věc je, že vlastně potom v roce 89 tady nasleduje taková trošku pauza, nebo ten smetana se tolik neuvádí, což na jednu stranu se dá vnímat i pozitivně, mm. že vlastně pozitivně a negativně současně, protože na jednou straně tady zmyšlela taková ta provoznost toho uvádění toho díla, která vlastně byla v těch předcházejících letech do toho roku 89, což vždycky ta provoznost toho vede, že se to hraje, že to vlastně všichni umí, mm -hmm. takže jsou třeba tituly jako Hubička, to se dá nasadit kdykoliv, protože to umí spousta lidí po celé republice a, zpívá, a tak dále přijede jestli. a dá se to dohromady, což už teda dneska vlastně vůbec není pravda. Ale teď se najednou stalo, že tady je jedna a vlastně dneska už druhá generace solistů. Která vlastně se s tím dílem vůbec nepotkala. Takže se může seznamovat takže, nově. Takže vlastně se dá vybudovat nová interpretační generace a podívat se na to prostě čistýma očima. Mm -hmm. Zkusit hledat tu podstatu té věci, protože už to nejde v takovém tom provozním rytmu. Jo to se doučíš a vstoupíš do jescenace, která běží. Mm -hmm. Staví se znova ty jescenace, znova se třeba budují a hledají vlastně ty situace dramaticko-hudební, znova se vlastně nějak analyzují ty vztahy a snaží se vždycky o nějaký nový, analytičtější pohled, nebo analytický pohled zase se zkušeností člověka dnešní doby. Mm -hmm. Což neznamená, ani žádná vlastně taková inscenace není taková, že by byla třeba jako prvoplánově takzvaně modernizovaná nebo přenesená do jiné doby, ale spíš si s těma vlastně dobama toho vyprávění nějakým způsobem hrajeme, protože vlastně téměř všechny ty věci mají v sobě i jistou hravost a humor. Snad asi kromě Dalibora. <laughs> – jak náročné je celý ten cyklus dostat do provozu Národního divadla Moravskosleského? Tak náročné to je zejména pro soubor opery, mm -hmm. protože vlastně ta letošní sezona je do zahájení cyklu vlastně ve znamení obnovených premiér takže my jsme tu v té sezóně věnovali nejdřív obnovení tajemství, potom mm -hmm. Čertovy stěny a nakonec Braňborů v Čechách, to jsou ty tři nejstarší inscenace, které vlastně nebyly na repertoáru a pak jsme vlastně už systematicky doplnili vlastně v průběhu dvou a půl sezon, protože ta jedna byla ještě taková ta druhá covidová, kde jsme nastudovali hubičku, kterou jsme pak zahráli v Litomyšli, nejdřív online taky předvedli a pak už ji normálně hráli, protože začalo to druhé definitivní uvolnění mm. po covidu. A následovala pak další sezonu pro Nana Nevěsta a Dalibor. Takže vlastně tím pádem už ty inscenaci běžely v tom módu jako repertoáru, takže už nevyžadují takovou péči, kdežto po těch deseti letech se udělá i třeba poměre. nové obsazení, nebo ze třetiny je tam vždycky někdy i z poloviny proměněné obsazení, protože. Lidé stárnou a dozrávají, dozrávají noví. Je to samozřejmě také těžké pro tu koordinaci těch časů, protože náš interní soubor Operní je malý, on má vlastně jenom šest solistů. Ti jsou samozřejmě také zapojeni, ale pracujeme s hosty nebo s mnohými stálými hosty. Zkoušíme také nové lidi nebo mladší v mladší generaci, mm -hmm. takže je to poměrně velké spektrum solistů. My jsme si spočítali a já to nemám sebou a nepamatuju si to, ale je to docela zajímavé a docela vysoké číslo, kolik vlastně od toho roku 14 právě v těch rolích bylo debitů, debitů v rolích. Je to opravdu jako velké číslo, také včetně počtu dirigentů, který vlastně pro mnohé taky to byl debitové setkání s tím dílem. Takže to je taky jeden z těch účelů, proč ten Cyklus děláme, nebo co má také v sobě, že vlastně je to ten prostor, aby se ta zpěvácká generace měla možnost, tahle ta současná, se i známi se, se se seznámit, s tím dílem, mm -hmm. ty role si seriózně nastudovat v průběhu přípravy té inscenace, protože roli nejvíc operní poznáte, když se ji naučíte a máte takzvaně vstoupit do inscenace. To se dá, ale tak konec konců to znáte i ze záskoků, že ano. je to. Vždycky něco jiného, si jiného než vždycky tam, tam Trošku jste tam na návštěvě, když nemáte ty zážitky mm -hmm. toho, co vzniká při tom zkouškovém procesu a tak, jak to vlastně vzniká dohromady. Tak i vlastně, když si na tom neprojdete ten zkouškový proces a nesáhnete si na tu situaci v rámci těch zkoušek, tak je to jiné, když se to naučíte podle videa. Samozřejmě u té opery se to zdá jednodušší, protože ty noty jsou dané, tam se musíte vlastně trefit nebo se zpívat, ale k tomu hlubšímu poznání té věci to vlastně. Je, je, tam vždycky, vždy je tam nějaká rezerva. Vždy je tam nějaká rezerva, i když tomu věnujete velkou péči, vždycky si myslím, že je lepší projít tím zkouškovým procesem. Na zkoušet to. To je ale no. v činoře to samé. Úplně. Když si představíme divácký pohled, tak proč to stojí za to poznat celý ten operní cyklus Smetanovský? No, to je úplně jednoduchá odpověď, no. jsou to nádherné věci. Je to, je to obrovskou, opravdu je to poklad a je to zajímavé a já Třeba myslím, já si to taky odchodím, takhle všechno by ty věci důvěrně znám, mm. odchodím všecko po sobě, protože mě vlastně zajímá ta vlna, taková mm. ta, Co ta dávka, udělá, dávka velká dávka smetany. Uh, vlastně, <laughs> my jsme také poprvé dnes. vlastně ten cyklus, když se podívám na ty naše cykly, ale mám pocit, že to žádné divadlo u nás nedělalo, že to vlastně zahrajeme takhle zhuštěno. Mm. Vlastně těch osm oper zahrajeme během devíti dnů, je tam pouze jedna pauza potom dohrajeme vlastně celou tu sérii těch našich inscenací, což je sedm oper a tu osmou Libuši, která vlastně má ten statut toho slavnostního díla, budeme hrát jako v takovém scénickém koncertě nebo koncertně. Mm. V druhém divadle, v divadle Jiřího Mirona, ve spolupráci s Janáčkou Filharmonii, spolučinkovat bude Pražský filharmonický sbor a samozřejmě domácí mm. Nemyslím tím domácí myslím teď z československého prostoru, pod taktovkou Roberta Indry, který vlastně byl protože ta období vlastně vzniká během tří hudebních ředitelů souboru. Oporu byl tím prvním a vlastně i za něj vznikl, vznikl ten nápad, ten nápad mm -hmm. při té stěně jít do toho cyklu. Takže jsem rád, že se vrátil v Libuši, ale také minulou sezónu k nastudování Dalibora. Co pro vás osobně znamená Smetanova hudba? Co to je pro Jiřího Nekvasila? Pro mě je to vlastně základní a zásadní dílo a je to něco čím stojí za to se zabývat, protože se toho vlastně člověk hodně doví, každá ta věc je tím, jak je jiná, tak je jinou výzvou. Nikdy nemůžete vlastně se opakovat v těch prostředcích. A vždycky je tam zajímavé to, co je za tím příběhem, který se na zejména třeba u některých těch oper, takzvaně z toho venkovského, no prostředí, může zdát, že je až banální. Mm -hmm. Ale ono ten vnitřní obsah, který je, nebo ten smysl toho příběhu, to, co je jakoby pod tím příběhem. To je obrovská síla. Navíc je tam jedna věc, která je vlastně velmi zajímavá, a to je ta niternost a citovost, hmm. která si myslím, že je jedinečná, jako i teda ve světovém operním kontextu. A je tam takový i velký, i u těch postav, i o tom, co hledají. Ne, že by neměli chyby, mají. jo. Je tam občas nějaká trošku taková malá svině, ale. Ale vlastně je tam ten velký etos, takový ten vnitřní etos, to, že se někdo chce chovat pravdivě ve svých citech. Je to zejména v těch posledních čtyřech operách, to znamená dvě vdovy a pak ty tři, které dokonce psal v hluchotě úplné, což je Hubička, Tajemství a čertová stěna, kde samozřejmě můžeme cítit i nějaký vliv i těch stupňujících se psychických problémů, ale vlastně ve všem je tam taková ta cesta k nalezení vlastně toho vztahu, naplnění vztahu, ale ne těch úplně mladých lidí, jako Měníček Mařenka v Prodané nevěstě. To už jsou lidi, kteří mají něco odžito, mají třeba nějakou fázi života, nebo se někde, jako Kalina v tajemství, prostě v mládí, takzvaně šprajčli, a protože je uražený celý život, že mu nedali tu rózu, protože řekli, že je chudej, to by jí nedáme. A on celý, dovo, celý, život dokazuje rizikovým investicemi nebo projekty, že je bohatý a je zadlužen, kam se podívá. Jo? Ale ta hrdost, a pak je vlastně až věc, která vypadá naivně, prostě, že jde hledat poklad, aby prostě podzemní chodbou vyšel v peci prostě u své milované a vyšel tam na kolenou a na těch kolenou zjistil, já se chovám celou dobu jako, jako vůl, no, jako, jak to mám říct? Já mm -hmm. prostě ten, ten poklad seš ty přede mnou a já místo, a tu svoji píchu, a to víme, že někdo svojí píchou nebo uražeností si může zničit úplně celý život. Mm -hmm. Takže to je, to si myslím, že jsou, když si člověk najde, jak by, pravé ta, jádro, to být pravda, to, to jádro z toho, tak vlastně. Mně ani jako nevadí, nebo myslím, že, že není ani dobré ty příběhy jako moc vytahovat, hledat tu divadelnost v nich, ne teda jako dělat to úplně popisně nebo takhle, ale mě vlastně, myslím si, že má i ten, ta doba, kde ty postavy jsou postavené do nějaké doby, do nějakého prostředí. Konec konců všichni se narodíme do nějakého prostředí, do nějakého času. Ten čas a ta doba nás nějak limituje. To, s jakými dispozicemi vstoupíme do života, myslím dispozicemi nejen fyzickými, ale i dispozicemi finančními, vzdělanostními, máme někde od někud nějakou šanci. A pak můžeme udělat spoustu kroků, které dovedou jako plnosti, uh -huh. anebo můžeme být celý život nešťastní, anebo mít trauma z něčeho z mládí, jako má VOK, že jo, který uh, pořád myslí na tu hedviku, na tu, na tu, která ho odmítla a vzala si někoho jiného. A to je člověk, to je v Čertově stěně, Vok, OK. to je druhý nejmocnější muž v Českém království po králi a ten králi přemysl o Takar druhý. To je to období, kdy Čes, Česko začínalo u Baltu a končilo u Jadranu. Jo, to bylo České království za té, za té doby. A tenhle ten úspěšný vojevůdce všichni tlačí, aby se oženil, protože samozřejmě, když zůstane bez dědice pán, no tak celá, celé to hospodářství, celé to panství je nabídnuto k rozkradení nebo k nějaké uh, jiné věci, ale on prostě váhá nebo cítí se odmítnut a pořád vlastně téměř málem si zašlape to štěstí. Jo? To je jed, jeden z těch plánů. Samozřejmě tam je ještě ten, že se o něj přetahuje ďábel. a... Je to samozřejmě pověst a trošku taková fantazie. Jasný. Ale to jenom, já to jenom říkám, že ten, tyhle ty obsahy, zejména v těch posledních čtyřech operách, tam je obrovský je lidský rozměr, ale taky velký, velký etos. Jo, a myslím, a že se ho letos vytáhnout? Já si myslím, že... Bude zazní? Ne? Víte co, ono to není, jako teď, teď mm -hmm. jako že to člověk nepodtrhává, jako pozor, pozor, dávajte si pozor. Ale vnímejte ten příběh, zkuste mm -hmm. se do něj vlastně nějak dostat, nebo to postavit to vyprávění hmm. tak, aby jsme nezůstali jenom v tom vnějším, jako že to jsou nějaký lidičky někdy, a je to taková trošku Cizí česká postavy, které idělka, se netýkají, ale zkusit najít tu empatii vůči těm postavám, což ale je vlastně taky princip divadla, hmm. že bych měl najít to nejen operního, že i činoherního, cokoliv tu empatii s tou figurou, jako, že ve chvíli, že s ní dokážu někde soucítit nebo ji nenávidět, to je jedno, ale v ale rámci toho příběhu, ale zbuzuje nějakou, nějaký MCS. vnitřní dialog, nejen skrze hlavu, ale také skrze cit, že jo, tak tam, když se to podaří, tak tam je ten vrcholný divadelní zážitek. Dovolte mi závěrem jenom takový rychlý dotazník na jedno slovo, vždycky no. odpovědí. Která ze smetanových oper je vašemu srdci nejbližší, když se musíte rozhodnout pro tu jednu? Pro jednu neumím. <laughs> Kdybych řekl, no, a já bych asi řekl čtyři. <laughs> a jednu? No, pro Danavista je kliše, takže hubička. Výborně. Asi v tuto chvíli. Která z nich má pro vás nejsilnější libreto? No, Prodaná nevěsta nebo Hubička. <laughs> Kterou jste režíroval nejčastěji? Prodanou nevěstu. <laughs> Tragika nebo komika? Tragikomika. <laughs> A Smetana nebo Wagner? Smetana i Wagner. <laughs> To byla první část rozhovoru s Jiřím Nekvasilem o smetanovském operním cyklu. V bonusové epizodě našeho podcastu se zastavíme u jednotlivých oper, přiblížíme si kontext doby, ve které vznikaly a další zajímavosti. U dalšího poslechu se na vás těší vítroleček.